Nejmenší kategorie 6letých riderů startovala, bude to vítěz včerejšího závodu a to je závodní číslem 104. Vypadá to, že zatím ano, na prvním místě Petr Nová, Matěj Nová, dámy a pánové, závodák, který jede za Prahu ze jedničky a drží tak důležité umístění ve finále kategorie do 6 let. Emma Sulevská, velmi chalák, místo druhé, závodnice pardubického týmu B. Na místě druhým máme tam i Míru Vacka, je tam závodník právě s číslem 63 na třetím místě. Laura Tejmarová čtvrtá, páté, šesté místo, další dva pohlučtí jezdci. Dneska, dámy a pánové, vyhlašujeme 8 nejlepších týmů. Dneska to není o jednotlivcích a vítězem se stává Matěj Nová! Emma Sulevská druhá a pro třetí místo si přijíždí Míra Vacka.